Statistické údaje jednoznačně dokládají, že požáry v bytech a budovách mají vůbec nejtragičtější následky. Velký podíl na těchto někdy až tragických událostech má přitom lidská neopatrnost. Požáry v domácnostech tvoří zhruba pětinu vlastně celkového počtu všech požárů. Dá se říci, že v Olomouckém kraji máme vlastně každoročně několik úmrtí a také se nám zraní desítky osob. Mezi nejčastější příčiny patří nedbalost při vaření, nedbalost při kouření a nebo ještě manipulace s otevřeným ohněm. Potom ještě v menší míře se jedná o technické závady na elektrospotřebičích. V zimním období je to pak následně špatná obsluha topidel a kouřovodů, anebo nesprávné skladování hořlavých látek v okolí topidel. Pokud se teď sami sebe ptáte, jak doma předejít takovému neštěstí, měli byste si zapamatovat tyto jednoduché rady. Například v domácnostech dávat pozor při vaření, při topení v krbech nebo kamnech a při manipulaci se svíčkách, zapalováním a umístěváním. Dále je důležité správné zacházení s elektrospotřebiči, například s žehličkou, kulmou na vlasy a dalšími spotřebiči, které denně používáme. Co se týká svíček, je důležité je umístěvat na nehořlavou podložku a v dostatečné vzdálenosti od záclon, čalouněných materiálů a dalších hořlavých věcí. Pokud opouštíte byt nebo jdete spát, je důležité svíčku vždy uhasit. Při vaření v kuchyni se může stát, že se vám znítí olej na pánvi. Při takovém požáru je důležité nikde ji nehasit vodou, ale udusit jej pokličkou nebo navlhčenou útěrkou. V zimním období vzniká mnoho požárů od špatně udržovaných topidel a kouřovodů, proto je důležité nezapomínat na pravidelné kontroly. Vědět, jak předejít požáru ve své domácnosti, je důležité, ale stejně tak je dobré vědět, co dělat, když k požáru i přes veškerou opatrnost přece jen dojde. Pokud se ocitnete v již zakouřené místnosti, snažte se dostat do bezpečí, přitom se pohybujte při zemi a podél zdí. Při vzniku požáru je klíčové nepanikařit, začínající malé požáry se snažit vhodným způsobem uhasit. U větších požárů je nutné včasné zavolání na tísňovou linku, informování rodinných příslušníků a sousedů, kterým může hrozit nebezpečí, a evakuováním se do bezpečí. V žádném případě už nevcházejte zpět do zakouřených prostor. Hrozila by vám totiž nejen ztráta orientace, ale také například upadnutí do bezvědomí, a to z důvodu nadýchání se zplodin hoření. Nejlepší bude utěsnit spáru mezi dveřmi a prahem. Do pootevřeného okna vystrčit nějaký větší kus látky a jakýmkoliv způsobem se na sebe snažit upozornit. Požárem může být člověk ohrožen i ve veřejných budovách, proto je zapotřebí při požáru dbát pokynů zaměstnanců a sledovat značení směru úniku a únikových východů. Obecně platí, že nejefektivnější je uhášení začínajícímu požáru, k tomu může napomoci nainstalování kouřových hlásičů a přenosných hasičských přístrojů. Jak takový kouřový požární hlásič funguje a na co si dát pozor při jeho výběru nebo instalaci, si podrobněji popíšeme příště.